Základní škola na Mandisově ulici v Hradci Králové byla uvedena do provozu v roce 1984 a za dobu její existence prošly školou tisíce žáků. Součástí školy je i mateřská škola Pohádka. Školu v současné době navštěvuje 450 žáků, mateřskou školu pak 120 dětí. Celou školou se prolíná projekt s názvem I ve mně je lídr, který koresponduje především s předmětem etická výchova. Vývoj ukázal, že specializace asi nejsou úplně optimální řešení. My už několik let pracujeme spíš na rozvíjení vztahu mezi lidmi, mezi dětmi, mezi učiteli a dětmi, rodiči, prostě mezi všemi, kteří se v naší škole objevují. Projekt I ve mně je lídr je zaměřen na vedení dětí a žáků k dodržování základních společenských pravidel. Program umožňuje každému žákovi zažít úspěch. Škola disponuje interaktivními tabulemi a odbornými učebnami. Do výuky zavádí nové metody a formy práce. Chodíš ráda do školy? Ano. Co jste se třeba dneska učili, nebo co tě teď nejvíc bavilo z té výuky? Dneska mě bavila hodně čeština. Já se tě budu ptát na to, jestli chodíš do téhle školy od prvního ročníku a jestli se ti tady líbí. Líbí se mi tady, ano, chodím od prvního ročníku. Kromě klasické výuky poskytuje škola dětem řadu volnočasových aktivit. Máme tady zhruba 20 kroužků, některé zajišťujeme my, některé ve spolupráci s ostatními subjekty. Jsou to typické kroužky asi pro základní školy, jako je florbal, sportovní kroužky, keramika, případně příprava na přijímací zkoušky, protože to je docela velký zájem. Škola zavádí do výuky nové metody a formy práce. Děti také výjíždějí na školy v přírodě, adaptační kurzy, lyžařské výcviky. Ve škole se věnují žákům s vývojovými poruchami učení. Nižší průměrný počet žáků umožňuje pedagogům také individuální přístup a péči o talentované žáky.